Takže čau lidi, jsem vás Kentaro Games a vítejte u vítajícího videa na kanále. Takže první se mrkneme na to, co budu natočit asi tady. Budu začít LOLko, Counter Strike a Minecraft. Potom Shakesa možná. Potom už asi nevím. Potom, tak, to už je asi vše z toho z videa, z toho, co budu natáčet. No, možná i 4 story budu natáčet a... Co to bylo? Tak funím. Potom dále... To bylo asi vše. Přemýšlím, co bych dal řekl. Nevím, prostě takové hry budu vědět, točit, abyste viděli. Takže čus a dej palec nahoru.